ti napsal Jirka? No, napsal, to víš, že mi napsal. A co, co ti psal? Ale takový věci, že pořád cvičej a pochodujou, mě to moc nezajímá. Ne? Ty hele, a věříš mu, myslíš, že to vydrží, zůstat ti věrné tou dobu? No, co já můžu vidět, co tam bude dělat, víš? No, ale snad jo. A já nevím. A ty to vydržíš? No, 2 roky je přece jenom dlouhá doba, víš. Tak co, Barčo, co je žen? Já nevím. Já jsem ho vlastně ještě ani nepoznal. Hop. Holky, nerejte do ní, teď počná, ona je úplně chudák. Ano, ne, no to víš, holka z města, to je ženě celý pryč. No a žádlíš? Co bys chtěla, prosím tě, to je ono. Žádlíš, vej? Nežádlím, prosím tě, pro. Ne, kecej. Jsou tady žaby? No jasně, to víš, že jo. Ne. Ještě krásně to tak. Pojďte rychle, nechlí. Pojďte rychle, holky, to fantastické.